Dobrý den, vážení diváci, já vás tam hledám dalšího videa a dneska to bude malý let's play ze hry The Simpsons Game. Doufám, že se vám tohle bude líbit, jelikož moje první video zatím ještě nikdo neviděl. Tak doufám, že se vám prostě bude líbit. No nic, už jde s video. Tak jsem zpátky lidi, už se nám to načítá. A jinak, o co šlo v minulém videu? No, šlo o to takový malý tutoriálek, jak stáhnout na mobil či tablet Minecraft zadarmo. Ale ještě ho nikdo neviděl, tak doufám, že se ho někdo všimne. A už hrajeme. Tak, mám tady hotovou místo od Flanders. My name's Ned Flanders. To je moje místo. Ještě dál. Já mu to ještě povedu. Tak to by mohlo stačit. Tak já tady v domě mám tady to já se budu obal. Tolik. No a jdeme dál. Tady máme mohli bychom si koupit. Jo, koupíme. Sekira. Tak jsme to vyhráli. 500 korun. Tak, kdo by to nechtěl? Připočíme Homera. Oh, work! I thought this was a game! Tak Homer, dělej. Almost, I'm on my way! Huh? I wish this was a shooter game! Chápu, neměl jsi to vymýšlet, Homer. A co to je? Hi, everybody! Yes! Woohoo! Quitting time! Hey! I wish this was a shooter game. Marge? Alright! Hey! Half time! Go!
Well, it's better than my normal job. Zostawcie a udzielić co, co chcecie. Syru. Mam to placnem. Tady. Tady je to perfektu. Jenom jsem budu muset nalazit celnicu. Heads up! So that's where buildings come from. Já tady udělám s tím celnici. Thank you.
Hey! Well, it's better than my normal job. Если видели, если вам дело, напишем три комментарии, вас им то будет. Loučím se s váma u příštího videa. Na shledanou.